Moje jméno je Dáša Jachková a pracuji s lidským mozkem trošku jinak prostřednictvím metody Access Bars. Je to hodně o doteku, o 32 bodech na hlavě a o velkém uvolnění pro toho člověka. Ta terapie probíhá tak, že vlastně první část je o povídání, potom si člověk lehne na lehátko a já mu držím těch 32 bodů, dostane se do uvolnění, on je trošku v jiném stavu vědomí, než když si spolu povídáme, takže to uvolnění je velmi hluboký a většina lidí u toho i usne. Já se dotýkám lehce na určitých bodech na hlavě, v určitých specifických kombinacích a pod každým tím bodem je nějaké téma, třeba peníze, kontrola, kreativita. A moje ruce slouží k tomu, že se tam vlastně kolem elektromagnetického pole dějí nějaké změny. Ty změny se vlastně procházejí skrz tělo, takže člověk to může cítit i na těle jako nějaké brnění, mrazení nebo nějaké závany tepla, zimy, každý to má trošičku jinak. A vlastně odcházejí bloky, které tam jsou ukotveny v tom těle a které jsme si nastřádali za strašně moc dlouhou dobu. Access Bars je určená metoda pro všechny, kteří chtějí na sobě něco změnit, kterým nevyhovuje stávající stav jejich života nebo jejich zdraví a někdo, kdo se chce někam posunout. Takže pokud si v životě chcete dovolit změny, přijďte, těším se na vás.